No, protože máme výročí divadla a to výročí je půl století existence divadla. A ačkoliv já celkem necítím intenzivní potřebu vystupovat v takových pořadech, ale show Jana Krause je něco výjimečného a naše výročí je taky výjimečné, takže když tady budu se svými kolegy, tak si myslím, že ten důvod je znám a že je jasný. Vůbec žádnou představu nemám, ale dovoluji si poznamenat, že se dlouhá léta známe, ještě v čase, kdy ještě žádná show Jana Krause neexistovala, takže předpokládám, že snad to nějak dopadne. No, neuvažoval jsem o tom, protože jsem si nepředstavil, že bych mohl si nějakou otázku jemu klást. Já jsem na to zvědavý, takhle bych řekl. A samozřejmě, že se těším, že se nám podaří něco o tom našem divadle sdělit. Když se to nepovede, tak mě to bude líto, ale nedá se nic dělat.